Dobrý den, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Apple v týdnu představil vylepšený MacBook Air, macOS 10 Lion a další novinky. Nejtenčí laptop z nabídky jablečné firmy bude vybavený procesory Core i5 a i7 a bude spoléhat pouze na integrovaný grafický čip. Zajímavou novinkou bude podsvícená klávesnice a podpora extrémně úsporného protokolu Bluetooth 4. Apple představil také první displej připojený k počítači pomocí nové technologie Thunderbolt a vylepšený mini počítač Mac Mini bez optické mechaniky. Představivost designérů nezná mezí. Je to případ i návrhu notebooku budoucnosti, takzvaného Plantbooku. Skládat by se měl ze dvou displejů pro samotný obraz a pro dynamickou virtuální klávesnici. Zajímavější je ale způsob napájení. Plantbook by stačilo ponořit do vody, ze které by čerpal vodík jako základní palivo. Dnes to možná zní jako ryzí science fiction, nicméně za pár desítek let se může tento ekologický sen stát realitou. Čína je největším specialistou na kopírování. Málo koho tedy překvapí, že se zde už kopírují i celé značkové obchody Apple. Jedná se dokonce o natolik zdařilé kopie, že i tamní prodejci žijí v představě, že je ve skutečnosti zaměstnává právě Apple. Jistý Američan podobný obchůdek detailně nafotil a na svůj blog napsal, že podobných falešných Apple Storeů je prý v okolí hned několik. A Apple ještě jednou a tentokrát ten skutečný. Jablečné firmě se daří. Podle zveřejněných hospodářských výsledků totiž Apple za poslední fiskální čtvrtletí vydělal 7 miliard dolarů. Firma za toto období prodala 9 milionů tabletů iPad 2 a 20 milionů iPhoneů. Hackerská skupina Lulsec o sobě dala opět vědět a tentokrát zaútočila na mediální impérium Ruperta Murdocha. Webové stránky bulvárního magazínu The Sun byly po nějaký čas přesměrované na twitterový účet skupiny a později pak na fiktivní článek o Murdochově smrti. Ačkoliv se nedávno spekulovalo o ukončení činnosti skupiny, jak se zdá, má stále obrovskou sílu. Chipsety standardu ARM se během následujících let rozšíří do čtvrtiny notebooků. Tvrdí to alespoň analytici ze společnosti IHS, podle kterých začne ARM nabírat na síle zejména díky své úspornosti a podpoře ze strany nadcházející verze Windows. ARM je dnes nepsaným standardem na mobilních telefonech. V roce 2015 už ale budou mít výrobci počítačů po ruce i osmijádrové výkonné exempláře. Rodina desetipalcových tabletů s Androidem 3 se rozrostla o dva nové kousky. Vyrábět je bude Lenovo a zatímco první IdeaPad tablet bude věnovaný běžným spotřebitelům, ThinkPad tablet pak bude díky dokovací klávesnici a dotykovému peru mířit k náročnějším uživatelům a firemním zákazníkům. Tablety se dostanou nejprve na americký trh. My si budeme muset pravděpodobně počkat až na letošní zimu. To je pro dnešek již vše, vy se ale určitě podívejte na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás samozřejmě čeká další týden živě, zatím tedy nashledanou.